čekáte za úplně stejkanským šakem. Já jsem první, zbavára šťavíme šeháde. Já jsem druhý, kladec propísaný na máte. Já jsem třetí, kladec měkký trásan. Já jsem čatý, dávat si teka. Já jsem pěšný, obav si hač. Jestli li zapamtili, ponovit ćemo još jednou. Izgovarat ćemo šehade. Klanješ propisane namaze. Postit mjeste stramasan. Davati zekat. Obaditi hač. A znate li kako glasi kelmi šehade? Ja sam Munir Zahirović.